Za několik málo dní proběhne konkrétně 23. listopadu. 23. listopadu proběhne poslední Clash of the Stars. Spousta lidí se ptá, jestli je to skutečně poslední, jestli už žádný Clash nebude. Prostě 23. listopadu proběhne poslední Clash of the Stars. Dneska bych se chtěl na to podívat trošičku na tu kartu, co tam bude. Snad všechny zápasy proběhnou, snad někdo neodpadne, snad někdo se nemluví, snad se někdo nezraní, snad někdo nezdrhne, což to bohužel se někdy stává. Mě třeba jednou zdrhnul soupeř, jo, ten Puggy. To měl být můj první, druhý, třetí, čtvrtý zápas v Clashi. Ten se zrušil kvůli tomu, že Puggy vlastně. Ten se mi zrušil díky tomu, že Puggy si tam vymyslel, že se mu špatně dejchá po tom, co tam někdo nastříkal kasr. Někdo, asi Bayer. Tam skutečně vystříkal kasr. Nikomu nic nebylo, ale Puggy byl tak vážně nemocný, že nemohl nastoupit do zápasu. Samozřejmě teď se chystá Satisfakce. Měl bych mít zápas s Pagim ve Fight Night Challenge, což bude letos v prosinci, konkrétně 27. prosince v Praze. Koho to zajímá, tak si to dohledejte. Většina z vás byste to měli vědět a tak dál. Nicméně, to teď není předmětem videa. Předmětem videa je Clash of the Stars 10 a my se podíváme na kartu. Tak, kartu odvírá Petr Reif, maniakop, policajt ve výslužbě. Potom proti němu je Adam Security, to je cizinec, že jo? Jo, je to, což je Polák, já nevím asi, ani jestli, že je v Čechách a tak dál. Tohle si myslím, že je jako relativně zajímavý zápas z toho důvodu, že vlastně Petr Reif má dobrou zem, ten Polák bude mít dobrý postoj, nebo aspoň nějaký postoj, čili bude zajímavý, kdo se, nebo komu z nich se podaří prosadit si to svoje, což si myslím, že bude docela náročný, protože oba jsou to velký, těžký chlapy, nebude to úplně sranda, od každého prostě ta rána může být prostě fatální, čili tohle bude za mě, a respektive celou tu kartu odvírá velmi dobrý zápas, který může dopadnout tak i tak. Každopádně víme, že zemaři většinou jívají navrch, protože já třeba osobně, kdybych se měl vybrat zemaře, postojaře, vždycky si vyberu postojaře, protože ty zemaři jsou prostě nepříjemný, jo. Lepší je se nechat vypnout, než od nějakého kabibovce, ty vole, se nechat svázat, ty vole, a mučit prostě, až se z toho posereš. Jo, takže to je první zápas na kartě. Druhý zápas je King Kong a Zdeněk Podraný. Doufám, že nebude posraný. Abych pravdu řekl, ani jednoho jakoby neznám jménem a nerad bych někoho z nich nějakým způsobem, ač nerad, poškodil, tak oni nebudou říkat nic, protože ani jedno z nich neznám podle přezdívky. Takže jenom popřeju good luck, vole, pobíjte se, dobíjte se, ať vyhraje nejlepší. Další zápas je Justin Case proti Masarykovi. Masaryk je prezident první republiky, takže vstavatvých a jde zápasy do Clashe, vole. Co se týče Justina Case, tak to je vlastně rapper, pokud vím dobře. Co jsem zjistil teď, protože jakoby rapery úplně nesledu. Takže, že rap není hudba, kterou bych vyhledával, nicméně Justin Case je teda rapper. Jestli má nějakou sportivní minulost, tím se nejsem úplně jistý. Jestli ne, tak o to bude zajímavější. V tomhle tom případě ani vlastně takhle. Masaryk si myslím, že nějakou sportovní minulost má trošku, což asi bude hrát v jeho prospěch. Fakt je, že ty rapeři jsou takový prostě víc rvavý, jsou takový sebevědomí, cílevědomí, takže si myslím, že ten zápas bude prostě dobrý. Tak, další zápas, to si myslím, že bude, ty vole, výborný zápas, výborný sportovní zápas, výborná štípaná, je to MMA, takže bude to Soeros a Itzko. Vlastně Itzko měl výborný zápas s Elbojem, ty vole, byl to zápas v thajském boxu, ty vole, to byl jeden z nejlepších postojařských zápasů
vůbec v kleši. Viděl jsem ho, neskutečná palba, vole, ty vole, to byl fakt, to byl kurva pastr, jako. Takže to bude super. Oba jsou to sportovci, oba jsou to výborní sportovci, oba jsou to tvrdý chlapi, ty vole. Tuto bude zápas, který chci já osobně fakt vidět. Bude to štípaná jako kráva. Nevím, jak jsou na tom kluci na zemi. Tam si nejsou úplně jistý, tam nechci nikoho poškozovat, čili jakmile se to otočí na zem, bude to možná i zajímavější. V každém případě tohle ten zápas bude fakt tvrdý, bude to fakt štípaná. Oba kluci prostě si myslím, že předvedou naplno svoje sportovní kvality a na to se fakt těším. Tak, zápas číslo nevím, ale další zápas, ještě nevím, čtvrtý nebo pátý, bude Pepa Zajíček a Adam Longley. Zajíček je kulturista, veliký, viděl jsem nějaký lapy, je tvrdý, je sice takový zatuhlej, ale prostě je tvrdý, má granát, jo, každý prostě, kdo má svaly, tak má prostě granát. Teď je důležitý, aby to prostě trefil, aby to uměl využít tu sílu. Longley je zase velký chlap taky, jo, není tak svalnatý, tím pádem by mohl mít o něco lepší fízu, protože svaly prostě žerou fízu, všichni víte ode mě, že já jsem vlastně ze svých začátkách prostě na fízu fakt jako trpěl a dlouho trvalo, než jsem se do toho dostal vyloženě. Každopádně, co se týče tohohle z toho zápasu, tak to bude zajímavý. Obávám se, že tam přijde káčko v postoji, že tam prostě přijde rána, oba kluci budou mít prostě granát jako kráva a pokud si to jeden z nich nepohlídá, tak dostane prostě šupu a půjde spát. To si myslím, že se v tomhle zápase stane, protože oba budou mít fakt jako granát. Jo, to tak bývá prostě v těch těžších vahách. Prostě tam je to o jedný ráně. Takže doufejme, že to že takhle neproběhne hned na začátku, aby to prostě bylo rychle ukončené. Tak lidi. A teď to přijde. Další zápas. Standa Lukáš a kluk s kamením. Tohle bude silně bizarní zápas. Ale tím pádem to víc zajímavý, čili to bude prostě prdel. Standa Lukáš je velký, těžký, vraždí pohledem. Jo, naposledy se téměř vrhnul na Leo Brichtu. Ty vole, naštěstí všichni svatý stáli při Leovi a přežil to. Standa Lukáš si to na poslední chvíli rozmyslel, takže Leo měl štěstí, že jo, tam Standa Lukáš brutálně nepřijel. Ty vole, stejně to je střelec, ty. Čo, ty tady vybere českou jedničku, ty vole, nastoupí na ně. No, ale jako prostě rozumíš, no, protože ještě nikdy nepoznal, jak to bolí v reálu. No, nicméně tentokrát to třeba pozná v zápase a poprvý bude strašně bitej od kluka s kamením, což se klidně může stát. A nebo to bude naopak, nebo využije svoji výšku, váhu, sílu a kluka s kamením tam utluče. Každopádně, co říkám z tomu zápasu, těžte se. Tak, další zápas bude další velký bizár, obrovský váhový rozdíl. Tuším, že je víc než 50 kg určitě. 100 kg, ty pí. Ty vole, 100 kilo váhový rozdíl. Je tam, jak se jmenuje, Kladoš? Daniel Kladoš. VS Rošťákovi Svobíkovi. VS Rošťák Svobík, ty vole. S Rošťákem se známe dlouho, takže tomu to prostě přeju. Je to mladý, šikovný kluk, který na to nestere a trénuje. Ale ty máš, kurva, kámo, vole, teď máš, ty vole, docela břemeno, doslova, protože o 100 kg těžší frér, kámo, ten když tě natlačí na klec a to, tak, no, tak z toho stejně vylezeš, takže prostě na klid. Kámo, hele, je to prostě o tom, nebát se, štípat to a když, asi bych jako se nepokoušel úplně o nějaký submise, jo, ale prostě jenom vstávat, pokud to bude řezat a ono se to zlomí. Takže to bude jako zajímavý zápas. Frér takhle těžký, si myslím, že má minimálně váhový navrh. Ty vole, to je prostě strašlivý rozdíl, jako těch 100 kilo. Takže to bude skvělý, to bude taky bizárek, ty vole, nebo bizárek. Jo, bude to bizárek. Jo, a bude to prostě, ty vole, ale to bude fakt zajímavý. Jo, u toho prostě si myslím, že budou lidi nadšený. Doufejme, že Tlusťochovi nedojde fíza, což si myslím, že by měl, aspoň pár kol vydržet, aspoň jedno, dvě. Ty vole, na to se taky těším, to bude dobrý, vole.
Tak další zápas budou holky, Habibi a Zajícová. Tohle to bude skvělý sportovní zážitek. Obě jsou to hotové fighterky. Za mě tohle to bude normální profi zápas v ženském podání. Takže k tomu co dodat prostě, jo. Bude to vyrovnaný. Zajícová má víc zkušeností. Habibi je o něco vyšší. Obě jsou takový dravý, obě jsou prostě ostrý. Bude to pěkný zápas, na to se těším, prostě to bude pěkná štípaná. Tak a další zápas, který mě osobně velmi zajímá, hned vám vysvětlím proč. S vítězem tohle z toho zápasu bylo řečeno, že budu obhajovat svůj titul, který držíme váze do 93 kg z minulého roku, takže pokud se neodehraje něco jiného, tak je možný, že s tím člověkem, pokud bude clash pokračovat, což nikdo dosud neví, tak kdyby se stalo a pán budal, a clash dál pokračoval, tak s vítězem tohle z toho zápasu budu obhajovat svůj titul. Pakliže ne, já budu jedině rád, protože s Rendou jsme kamarádi, máme spolu X naspárováno, takže se mi s ním jít nechce, protože je to kámoš. A Sandro je skvělý kluk, měl se s ním šatnu na devítce v Ostravě, výborný kluk, ty vole, srdcář, výborný postojář, ani se ním se mi jít nechce. Takže jestli clash končí, já jsem jedině rád, vole, že nebudu muset s jedním z těch lidí zápasit. No a když jo, tak hol budu a budu připravený. Tak další vytoužený zápas, nejenom pro mě, ale věřím, že i pro většinu z vás, bude Alex Cverna a Venca Mikulášek. Malý rukavice, box, tuto bude super, skvělá štípaná, vole. Je to těžká váha, takže možná tam bude jak jedna rána. Hele, tohle bude skvělý profi zápas, jsem rád, že Clash tuhle ty profi zápasy dělá, protože tím se to všechno jako vyrovnává, to znamená, že tam ta profesionalita bude a já se na ní těším. Prostě Cverna Mikulášek, ty vole, to bude fakt pěkný. Navíc je tam velká nevraživost, o to bude zajímavější, to bude super. Další úžasný sportovní zápas bude v malých rukavicích, co to je? Malý rukavice box do 75 kg bude Tyson Škop. To je prostě strašný monstrum, ty vole, má hrozný granát. Výborný boxer, ty vole, výborný. Proti Denisovi Drbalovi, sorry, padlo jméno, což je vlastně taky výborný boxer. Tohle z toho bude, ty vole, zápas jako kráva. Jo, tuto, ty vole, to se asi... Ale to je možná jeden z zápasů, na který se těším skoro nejvíc, co se týče právě, no, jako ty vole, tuto bude bomba. Tuto bude bomba. Uvidíme, jestli prostě výhodu bude mít ten granát Tysonovský styl, že jo, Tysona a mistra Škopa, což jako on se umí prosadit a to je super. Jo, vlastně na jeho kontě vlastně jsou vítězství, jako je třeba, nebo jsou porážky třeba Tadeáše Růžičky a tak dále, tak dále. Má spoustu zápasů, prostě fakt je to neskutečný ranář a ty vole, fakt borec. A jeho soupeř zase taky dělá to dlouho. Je to trenér vlastně, má taky spoustu zkušeností, to bude fakt pěkný. Kdybych teď měl jakoby zkusit na jednoho z nich vsadit, nevěděl bych si rady docela. Jo, takže na tohle to se fakt má, tam to se fakt těšte, to bude pěkný. Další zápas, Snakes proti Podnikatelovi, to bude dobrý prostě, no. Snakes je legenda, to prostě, to je člověk, který mě neskutečně baví a má neskutečný hlody a prostě fakt mě baví. A Podnikatel, ten má zase obrovský sebevědomí, vole, to jsou střelci, tuto, jo, to je právě to geniální na tom clashi, že to je prostě tady profi zápas, tady prostě některý jsou tam úplně jako peklo, pak je tam zase člověk, který, vole, jo, že to je prostě hodně prostě taky ty přemotivovaný lidi a tak dále. Prostě ty, vole, máš to úplně všechno, na co si vzpomeneš, čili tuto bude dobrý zápas, ty vole. Přátelé, další zápas bude legendární, protože se legenda vrátila z basy, Kotlár se vrací do kleše a půjde s Rybkou, takže to bude taky dobrý. Uvidíme, jestli se vlastně něco naučil novýho. Tohle bude dobrý zápas, je to dobrý bizár celkově prostě a bude zajímavý se na to koukat, jo. Prostě říkám, ty vole, tuta karta fakt je dobrá, ty vole. Tím, že to je poslední kleš, tak to našlapali. Akorát, že já tam nejsem, že se mi nechtělo, jsem prostě línej. Tak možná nebudu na posledním kleši, ale co ty vole, aspoň se podívám na pěkný zápasy, ty vole. Jo, a pak je tam konečně zápas, kdy proběhne mezi Datlem a Chonim a k tomu ještě bude Král Pablo a
Datlovo brácha, takže Valáškojc proti Čonim a Pavlovi, Benda Soukup. Asi tohle. Když pán bude a někdy nějaký kleš bude, tak se s Bendou potkáme v kleci zápasu o titul v těžký váze. Soukup pro ní bude taková chuťovečka, myslím. Na druhou stranu může ho pozlobit, že jo. Je to box, Benda není úplně boxer, že jo, což Soukup teda taky ne. Každopádně, to je takový zápas, asi už dopředu je jasný, jak to proběhne, nebo jak to skončí. Na druhou stranu, já se na něj hodně docela jakoby zajímavý prostě. Vlastně, kdy bude mít Benda šanci předvést tam nějakou třeba kvalitu, anebo jestli se budou jenom být prostě hlava, nehlava. Uvidíme, každopádně ten zápas může být zajímavý za určitých okolností, který doufám, že nastanou. Takže tak, mějte se krásně a pamatujte na to, že si někdy budete mít dobře jako já. Čau.